Každý rok se 22. dubna lidé po celém světě spojují, aby zvýšili povědomí o otázkách životního prostředí a inspirovali k činnostem, které pomáhají ochránit naši planetu. Město Třebíce již několik let připojuje k oslavám tohoto dne. Dnes na Karlově náměstí probíhá Den země, který každoročně slavíme 22. dubna. V České republice je to od roku 1990, ve světě to bylo už předtím. A smyslem oslavy tohoto dne je slavit naši zemi jako takovou, to znamená dívat se na ekologickou záležitost naší země, jak třídit odpady, jak se zachází s vodou a podobně. Zde na Karlově náměstí máme nachystáno mnoho stánků, mnoho aktivit, ať už od firmy, která zabezpečuje třídění odpadů, což je SKT, nebo vodárenská akciová, která nakládá s vodou. Program je určen pro širokou veřejnost, především pro děti, tak aby oni od začátku svého působení v životě věděli, že je smysluplné třídit odpad a že je smysluplné vzorně se chovat k naší zemi, protože naši zemi tady máme a musíme se chovat tak, abychom ji tady měli i do budoucna. Na náměstí v Třebíči byla připravena pestrá škála aktivit pro všechny věkové skupiny. Rodiče s dětmi si mohli vyzkoušet různé ekologické hry, jako například třídění odpadu nebo poznávání rostlin a zvířat. Tento Den země na Karlově náměstí v Třebíči ukázal, že spojení zábavy, vzdělávání a praktických zkušeností je účinným způsobem, jak zvýšit povědomí o ochraně životního prostředí.